Tak. Natoč to, to se jednoduše řekne. To má ne, právě. No. Kde je tak jako Pavel? To nevím, to nebyl. Nebo vážně, to se není kdyby ho osvítil. Vůbec, já jsem to nevíšený. A Pavel, Vašku. To mi se jako bude. To je spát, to je hraješ úplně hovadině, ale musíš se u toho tvářit. No přesně tak. No, no, právě. Tak na to? Ani už pak se prášku budeme hrát jahody mražen. Tak se to jsou taky ty, takový ty klasický písničky, které tady znáte. No, je to fantastický, no, ne? Fantastický, a hlavně ty, ty vole, jsi překvapil, to je bombastický. To bylo taky, má to tam, ty vole, nebo? To bylo hrozně. Ne, Vašku, ty vole. Ty vole, ty jsi říkal, ty vole, já jsem, vole, nehrál, hrát nebudu. Vy si začít se hrát, ty vole. Já jsem si říkal, jak umí, tak akorát ten šlápnu na ten šlapák. Hele, úplně forový by bylo, kdybych to napsal. Na to máte, že to píle. A nakonec, ty vole. No, počkej. Nebo tady lehová, to bude lehovka někde ještě. No, no není, vole, tohle vyskyní, to je oranče. Na co potřebuješ? Budeme hrát jahody vražený. Já ti dám papír normální, že? Ty vole, ještě jsem tady, já můžu ve finále zahrát to loučení, ty vole, na bord, jestli to už umím. No, ty vole, to tady se zjedná. Tak tady máme když tak tři lístečky. Jasně. Na sedušku. Je to vidět, že máte vkus, já máte vkus. Až na toho prvního teda, co tady napsal pan Zemce. Tak máte peníženka. Takže já ukončím. Benco? Benco? Tady si ho peněženku nahoře, nevíš, nevadí ti někdo někdo. Peněženku si dal nahoře, nevíš, jestli jí vlastně jsou vlastně. Díle, ty byl takovou mysl, nemůžeš nechat, až tady takových lidí nevím. Jsi dáš prdel, ne? Ne, to nebyla hovor. Ty byl přesně, nemůžeš nechat, ty vole, to ti nebude jako peněženku. Víš, co mě to říkal, když jsem přišel? A co, jsi blázen, ne, ty vole? Ty králo. Tam nic nebylo, ty vole, šestýho. Ty vole, ty jsi killer, ty vole, ty jsi děcko, ty vole. Ty máš prdel, ne? Ty počkej, o to, jo, on je to posunul tý záru, dobrý. Ty vole, hoši, ty vole. Ty jsi to prostě občas nepostavám divit, vole. Máš kvůli, nějakou tušku jinou? Já, dobrý. Řeknu, proč jsem už tak, ale. Děti nějakou, když jsme se brali dětem. Dával jsem komín kelímku, jo, kdybych na to zapomněl, tak. To je, to je 50 korun. Nechci, za první mě neudělala dobře. Dobře. A mám žízeň. A co bys chtěla, Hani? Chtěl.
Bez toho počátku, z toho hordí, který se nedá prostě fakticky větší, nebo? Pro paní, pro mě. No a pak to bylo, jak chcete to? Já to nosím sem do kazu. Super, tak ne. Už jsem měl jednu. Jo. Válej kozeňský, ty to vypadá. Ahoj, co ty spolu? Ahoj. A nás čeká minimálně 40 minut intenzivní rokové expozivní nálože. Uteklo to rychle, jak si já myslím, že jsme tady asi bych si přál já i vy. Nějak mu to já zatím skoro nic neměl. Takže pojďme do toho a pojďme se těch posledních, řekněme, 40 minut pořádně užít. Hever Plzeň! Slabý aplaus, slabý. Myslím, že to umíte, ještě víc dnes. Takže kluci, jdeme na to. Ale. Tak co, dobrý? Můžem. Já mám vám ty půšťáš, jo? Nemůžete být jako takhle, jste tady strašně v pohodě, vás nic nerozhádí, tak bych se chtěl mít jeden před smrtí, jak se má to. Hele, my jsme slíbili jednu věc, chtěl teda zahrát jako písničku od jednoho interpreta, kterýho si z téhle kapely pamatuju už asi jenom já.
Takže jako dneska až to nebude. Já bych ho dal, jako já bych se toho nebal. Nějaký mrtvice už jsem taky absolvoval, jako z týhle kapely jsem to může čekit. Ale pak jsme něco vymysleli, takže toho Schellingera, no. Toho Schellingera, takže pro George, jeho vyvražení, jsme se tady napsali, od čeho se to aspoň hraje, ne? Protože když nevíš, tak musíš aspoň vědět, od čeho to začíná a od čeho to končí. No, takže Jahody vyvražení. Myslí, že se mě tak zbaví snad.